Takže čau lidi, já jsem se rozhodl natočit video, jak se jí houska. Takže máte housku, kterou jste si předem připravili a možná najedli jako já. A musíte si tu housku dát si k puse, otevřít pusu, dát si housku do pusy, kousnout a žvýkat. A po chvíli žvýkání vy můžete spolknout. Tak to je asi z tutoriálu všechno. A čau.